Ahoj, já jsem Josef a po nějakém čase vás vítám zase na Lonci. Opravujeme tady poutní dům a dneska bych vám ukázal, co už máme za sebou a chtěl bych vás také pozvat k další etapě, kterou nazýváme Zabydlujeme Lomec. Tak se pojďte podívat. Čau, já jsem Vojta a chtěl bych vám ukázat naši lomeckou kavárnu. Tamhle vzadu můžete vidět náš krásný kávovar, ze kterého si rád dávám naše dobré kafe. Naše kavárna je skvěle opravená a to hlavně díky vám. Pokud si vzpomínáte, už jsme vybírali na Doniu na nové okna v prvním patře, které můžete vidět i z naší kavárny. Teď už se nacházíme v poutním domě. Tohle je naše plně nově vybavená společenská místnost a teď se podíváme na naše pokoje. Tohle je tedy náš pokoj. Tady vás ubytujeme a můžete si klidně i sednout do tohohle výtečně pohodlného křesla. Já jsem Adam a ukážu vám, co se udělalo za změny venku. Přímo pode mnou se nachází 14 vrtů, které vyhřívají celý areál teplem. Dále zde na střechách, za mnou a za vámi, se nachází fotovoltaická elektrárna, která dopravuje elektřinu, aby to celé mohlo fungovat a snížily se tím náklady. A teď už jsme v části, kterou právě opravujeme. Právě tady vzniká 9 pokojíků. Vidíte, že práce je v plném proudu, ale nebojte, brzo to bude hotové. Teď právě doděláváme koupelny a tohle už je jeden z pokojů, které teďka právě připravujeme. Budou zase sloužit poutníkům na duchovní cvičení i k individuálním pobytům. A byli bychom moc rádi, kdybyste nám pomohli ty pokoje společně zabydlet. Do každého přijdou postele, skříň, stůl a židle. Je jich docela dost, takže to vlastně dohromady dá docela dost peněz. A budeme rádi za každý váš, i třeba sebe menší příspěvek. Tak děkujeme a nezapomeňte se na Lomec přijet podívat, jak to všechno dopadlo.